Nový Zéland. Zemi horských papoušků. Den 65. 1. prosince 2022. Měl jsem zatažený závěsy, takže mě budil až budík v půl osmí. Dřív ráno jsem jen slyšel nějaký lidi vyrážet na cesty. Já nespěchám, nechci se pak půl dne nudit v chalupě. Další páj jsem si ořal k snídani, dojedl jogurt, zaplatil skřínku na tři dny a někdy v půl desátý vyrazil pod Elizera k bráně do Národního parku Fjordland až do kempu v Broadway, kam se dá také dojet člunem z protějšího té Anau, je to necelých 9 km. Tady jsem si dal časný oběd a vyrazil dál. Se vede bukovým lesem, nejdřív po rovině, za Broadway začne stoupat z Předešel jsem asi 10 až 15 lidí, na oplátku mě předběhl jeden chlapík s malým batuškem. Buď si umí dobře zabalit, nebo jde na jednodenní výlet. Když jsem z lesa vylezl, začalo trochu foukat. Chvilka mám mrholí, ale jen lehce, jinak polojasno, takže docela fajn výhledy jak na jezero Té Anau, tak i na vzdálenější Lake Manapuri. Odsud to má být Klaxmorhat už jen 45 minut. Taky jsem potkal prvního papouška Kea. Omrknul si mě a asi nenašel nic zajímavého k ukradení, tak se odplachtil. Je docela veliký. Někdy ve dvě jsem dorazil k chatě. Je taky docela veliká a taky má ubytování až pro 60 lidí. Cesta mi teda mohla trvat 4,5 hodky. Při noclezích ve třech chalupách se opravdu můžu flákat. Dalo by se to stihnout i za dva dny s jedním přespáním. Uvařil jsem si kafe a vydal se na vycházku do 10 minut vzdálené jeskyně. Ta příjemně překvapila svojí délkou, zhruba 300 metrů. Teče potok, podle kterého, případně kterým, se jde. Je vápencová, takže má dokonce krápníkovou výzdobu. Míst je vysoká, místy se jde na kačenku. Na pár místech je to dost úzký na protáhnutí. Pak jsem ještě do zlouho venku dalekohledem vyhlížel zvířátka, ale nic neviděl. Za to u chalupy byl další kea. Podle kroužku na noze s číslem dvě jsem poznal, že to je nedospělý samec jménem Melsby. Lákal jsem ho na krabičku syrek, ale nic mu nedal. Tak se především pokoušel zničit cedulku se zákazem krmení kea. Chytrý kluk. Před sedmou už chata narvaná k prasknutí. Většina z nás vařila ty horolezecký dehydrované jídla, co se tu prodávají skoro všude. Sedm přišla rančerka D.O.C., řekla pár věcí k pobytu v chalupě, v 8 večer pak ještě zájemcům před barákem chvíli povídala o své práci a o tom, co se dá vidět v okolí. Když jsem si šel někdy před devátou lehnout, dost velká část lidí už spala a chlápek pode mnou pochrupoval, přesně jak mě předem varoval. Ale usnul jsem i bez špuntů do uší a spal celkem v pohodě až do rána.